Jo? Tři prohry tím pádem, tím modem, a my máme dvě prohry a rybu. A holky mají to samé, takže holky, ale v dámy utkání mají. Ježíš, ten brečí už. Takže to snad dopadlo dobře. Kuba mi musel odvolat. Mají stolaný flašku. No. Tady to si nebude hodně. Moravaný třetí. Kapitánka. Druhý teda. Ne, my jsme byli třetí, tak jako kdyby vyhráli, tak jsme byli třetí a ty byli čtvrtí. Nič potřebuje. Balón.
takového vnuka ještě pochopit. Tak, nejvící střelce je cesta 10 se 14 brankama z Moravan, Šafařík Daniel. No, jde. To nehrál. Ukaž občanku! Dáme odbornou pivač. On už šel asi. Proši máš cenu? Děkuju. Jo, tady já musel v hodě, takže tady nebyl, takže asi chyběl, takže tak, se nás bude super. Tak, nejlepší brankáře, jsme zvolili. Vol já. Počkej, Matýlko, tady musíš stýpnit celouče. To je hrát spole, ale co jsem váděl v bráně i hrál, tak to pro mě super. Když ubíjí doma, nohama, rukama. Zrozumím. S nejlepším hráčem se vedeli z Letohradu Alex Grego. Často se z toho domů.